Na jedné z nejzapadlejších pražských tramvajových tratí se nachází jedna z nejzapadlejších zastávek Vozovna Hloubětín. Zastávka má rozhodně dlouhou historii. Částečně vznikla už při výstavbě této trati jako výstupní zastávka pro tramvaje jedoucí do Vozovny. Byla ale tak zbytečná, že ji později zrušili a vystupovalo se už na předchozích zastávkách. Z nepochopitelných důvodů byla ale potom opět obnovena nejprve jako občasná a potom dokonce v roce 2012 jako stálá. Není úplně pravda, že by byla nevyužívaná. Docela často se to naskytne třeba zaměstnanec dopravního podniku z Vozovny, nebo nějaký bezdomovec okolí, nebo snad návštěvník blízké sběrny odpadu. Ale skutečnost je ta, že se na této zhruba půl kilometru dlouhé spojce nachází už tři zastávky, takže by cestující z této zastávky klidně mohli využívat vedlejší Starý Hloubětín nebo Nový Hloubětín. Zbytečnosti napovídá i stavební úprava. Zastávka v jižním směru má sice docela pořádné nástupiště, ale to vyrovnává unikátně řešený označník. Ten je přimontovaný na tlustý sloup v křoví tak, aby byl obrázek tramvaje vidět do obou směrů. A skřínka je k dispozici jen o něco níž s unikátním přístupovým betonovým kvádrem. Také rozesměje přístupová cesta, která je buď přímo přes koleje na protější chodník, nebo křovím na vedlejší cestu. Opačné nástupiště je na opačné straně křižovatky s vjezdem do Vozovny. Zde už najdeme obyčejný tyčový označník a aby nebyla zastávka nepořádná, je chodník pomocí betonu rozšířen. Rok po opětovném založení dostala zastávka Vozovna Hloubětín spolu se dvěma okolními zastávkami charakter na znamení. To ale situaci moc neurychlilo, protože přes tramvajovou křižovatku se může jet jenom rychlostí 10 km za hodinu. Na druhou stranu linkou 16 v těchto místech nikdy moc lidí neprojíždí. Poslední unikát u této zastávky tvoří velice opuštěný obrovský štěrkový prostor za skládkou odpadu, který možná není vizuálně krásný, ale určitou zajímavou, možná až negativní energii vyzařuje. Nemám nic proti Vozovně, ale tahle zastávka tady opravdu docela překáží a kromě unikátně odbytých nástupišť ani není moc zajímavá. Ale to je možná právě to zajímavé a tak se odnáší 65%.